Kristýnko, musím se tě zeptat. Jseš si jistá, že si nechceš dát to péro? Vůbec nevíš, co tě čeká ještě. Já si tě zeptám se tě po třetí. Takhle rovnou, jak dlouho budeš tuhle show kurvit? Máš to za rohem, ty vole, děláš jsem tady. Takže no. Ještě jednou, Kristýnko, zeptám se tě po čtvrté. Zeptám se tě po čtvrté na poprvé už. Máš nějaký profesní trapas? Má. Já myslím, že půjdeme rovnou na otázky, takže. To bych přesně udělala. Ano, toho budeš trpět, neboj. Máme připravené, Kristýnko, to už si možná mohla vidět u Petra, takové otázky, na které jsou použité dvě možnosti odpovědět, protože jsou dvě. A ty si vybereš a diváci vyhodnotí, jestli ta odpověď byla správná, či nikoli. Takže já bych tentokrát vykopl, jestli můžu, první otázkou. Hra, co bys radši. Kristýnko, co bys radši? Identifikovala se celý život jako okap, nebo se přeoperovala na jedno z 300 pohlaví a pak zjistila, že to byla chyba. Dej si záležet. Já si představuju, jak se identifikuju jako okap. Zase ten okap, víš, jak to máš, mohla bys ho rozbít hned v první startu. To je pravda, já určitě. Ty ho nezlomila. No. Co myslíš, okap nebo 300, něco z 300 pohlaví a pak zjistí, že to byla chybka? Okap. Chceš být radši okap? Já bych radši byla okap. Co si o tom myslíš, to lepší? Tady se shodneme. Jo? Tady se shodneme, já bych byl taky radši okap. Taky radši okap, že? No. Já asi ne. A jaký bys byl pohlaví? Já bych byl pohlaví? No jedno z těch 300 pohlaví. Já nevím, jaké jsou pohlaví. To je transpantoflák. Něco. Transpantoflák? No. Jakože máš místo luliny pantofly? No. Jakože ta pantofla je transparentní? Jakože trans... Ne, já bych ti myslel na ostatní, oni by si do té papuče potom mohli dát jako něco odkládat. Já takový klokan bych byl prostě. Takový klokaní péro. Klokaní péro. Aha. Ty čuně, dobre. Pojď dál, no.